Tak krásné dobré ráno nebo dobrý večer, já vás zdravím u předposledního Vlogmas videa a vzhledem k tomu, že teda finišujeme do konce těch našich Vlogmas videí, které já dělám až do 31. prosince, tak si myslím, že nastal správný moment na to vám ukázat, co všechno jsme dostali na Vánoce, teda především Adámek. Už mi přišlo i hodně dotazů, takže vám všechno ukážu, taky vám pod video napíšu odkazy nebo zkusím to najít, kde se to dá koupit, protože už mě právě chodili dotazy, především na toho třeba houpacího koníka, co dostal Adámek, kde se to dá koupit, tak abyste se mohli na to mrknout. Bude to pod videem, takže se nezapomeňte na konci podívat potom do popisku, bude to tam. No a vrhneme se na to, protože jak vidíte, těch dárků nebylo málo, především co se týká teda knížek, těch tam máme opravdu hodně. Ale jak se říká, tak knížky nikdy nezestárnou, tak jdeme na to. První hračku, kterou si Adámek rozbalil od Ježíška, tak byl tady ten dřevěný traktor a musím říct, že ho tahá všude, fakt ho má rád. Je strašně těžký, takže je to kvalitní dřevo, vůbec se to neotevírá, má to tady vzadu takovou korálku, takový korálek a šňůrku, kde je to vlastně navlečené a ani jednou se nám nestalo, přestože Adámek to tady tak jako vláčí, že by se to odpojilo a spadlo to na zem, takže si myslím, že to je úplně super vymyšlený mechanismus tady to. A tady ten vláček, pokud, nebo vláček, já tomu říkám pořád vláček, ale je to traktor. Tady ten traktor vidím ze spodu, že je napsáno, že je z Kauflandu. Takže pokud máte někde u vás Kaufland, tak se určitě můžete jít podívat, protože malý je z toho nadšený. Věřím, že to nebylo nějak extra drahé a myslím si, že to je úplně ideálně vymyšlené. Takže první hračka, kterou dostal, kterou si rozbalil od Ježíška, tak byl tady ten traktor z Kauflandu. Další hračku, kterou si Adámek rozbalil, tak byl tady ten malinký vláček. Vidíte, že je opravdu malinký, není to nějak jako extra velké, vleze se to do dlaně. Ale ten vláček vlastně hýbe komínkem, ukážu vám to. Jo, takže když jede, tak se mu hýbe komínek. Malému se to taky hrozně líbí, věřím v to, že to taky nebylo nějak extra drahé. Takže to je druhá hračka, kterou dostal. Třetí hračkou je teda jeho velmi, velmi, velmi oblíbené letadlo. Musím říct, že tady to letadlo jsem kupovala opravdu taky snad za nějakých 48 korun. Je to malinké letadílko a teda Adámek miluje letadla. Myslím si, že to má hlavně kvůli tomu, že bydlí babička s dědou v Dublinu blízko letiště a děda mu už od malinka ukazuje letadla, jak lítají. Takže kdykoliv vidí letadlo, tak prostě ukazuje a brebentí. Takže když potom si od Santy 25. prosince otevřel dáreček a měl v něm vlastně tady to mini letadílko, tak musím říct, že z toho byl úplně nadšený a je z toho nadšený pořád. Tady to je opravdu hračka, kterou když vidí, že je na viditelném místě, jako, tak hnedka pro ní letí a má ji pořád v ruce. Takže tady tím jsem se mu fakt zavděčila já, že jsem mu koupila, nebo teda Santa, že mu koupil takové mini letadílko. Další dárek, který má Adámek, tak je tady ten velký traktor, který dostal teda od Strejdy, od Ježíška. Ten traktor má vlastně nastavitelnou tady tu vidlici, dá se to dát úplně nahoru, nebo myslím si, i jako tady to se dá nastavovat, vidíte to. A Adámek má nejradši, když je to úplně dole, takže takto. Když je to dole a ta vidlice je v takovéto pozici, tak s tím si jezdí. Ve vnitřku je farmář, který tam ale nepatří. Ten farmář patří k tomu dřevěnému traktoru z Kauflandu, takže my jsme ho dali tady, protože tam líp drží a prostě to tam podle mě sedí. Myslím si, že to je super udělané. Tady ta hračka, dokonce to tady má i špunt takový na přívěs, takže se k tomu dá asi i dokoupit nějaký přívěs. A zase, malému se to hrozně líbí, tady je nahoře takové okýnko, které jde otevřít, z toho byl nadšený Pol. A co bych vám k tomu víc řekla, je to z plastu, není to teda kovové, ale myslím si, že je to super kopie pravého jako traktoru. No a Adámek, ten je z toho úplně nadšený. Takže to je další. No a dostáváme se k těm jakoby velkým hračkám, které Adámek dostal, tak jedním z nich, nebo jednou z nich je tady ten koníček, který má na sobě, jak vidíte, takové jako barevné uši, má tady i hřívu udělanou, má tady
sedlo, aby se dobře sedělo ocásek. A má v sobě nějaký asi mechanismus nebo prostě nějaký dřevěný čtvereček. Když s ním hýbete, tak dělá jakoby zvuk toho koně. Jo. Takže to ty děti baví, protože když se hýbou, tak jim to tam dělá randál. Adamek to zase má hrozně rád, sedne si na koníčka, párkrát se na něm zhoupne, ale co začal dělat je to, že on se na něho posadí. A jakoby na něm zkouší jet tak, jak na autíčku, jo. Takže kůň místo, aby se houpal, tak se pohybuje pomalými pohyby dopředu. Na koberci to dá lehce, horší už je to je jako na parketách, tam to dělat nemůže. Ale má z toho radost a myslím si, že to je super. Je to strašně takové, je to pliš, nebo pliš, no prostě je to jakoby plišák. Takže viděli jste to sami, toho 24. prosince, když vlastně rozbalil koníčka, posadil se na něho, tak udělal hají. A potom vlastně celý večer, když si sedal na koníčka, tak vždycky se pohoupal a potom udělal hají. Takže si myslím, že se mu to hrozně líbí, jakože je to takové miloučké. Takže to je jedna z těch velkých hraček kůň. A druhá velká hračka, která vlastně je tady za mnou, tak je to, to spadlo kniha, tak je to tady ten traktor, nebo jeep, nebo auto, jak chcete tomu nadávat, tak tomu nadávejte. A teda z toho je Adámek nadšený, je to normálně plastové. Tady to má sedátko, které se otevře, my tam máme kostičku schovanou. No a vydává to různé zvuky na volantu, jsou tlačítka, tak já vám to jenom pár těch tlačítek zmáčknu, abyste věděli. Takže tak, takové zvuky to vydává. Má to tady pogumované, vlastně tady to je plast a tady je to pogumované ty kolečka, takže to neujíždí, jezdí to dobře. Tady vlastně to jsou kovové trubky, nebo jak tomu mám říkat, nevím, ale prostě je to z kovu, není to z plastu, tady ty části, které jsou na kolách, takže si myslím, že to i docela vydrží. No a jak jinak, jako Adamek je z toho nadšený, sedá na to, mačka tlačítka, řídí volantem, takže to je další věc, kterou teda se mu Ježíšek strašně zavděčil. Má tady vlastně ještě tento traktor, který teda nepřivezl Ježíšek, přivezl ho Mikuláš vlastně, ale vzhledem k tomu, že to je taky hračka nová, tak vám to ukážu, je to normálně takový traktor, který má přívěs, ten přívěs se dá otevřít a obsahuje koníčka. Adámek si tam rád teda strká tygra, ne koníčka. No, každopádně zase je to hračka, kterou si jako rád bere. Tady vlastně jdou ty části, jdou od kola 5 a super je i to, že volant, který je tady vevnitř, tak natáčí ty kola. Takže je to jako promyšlené, si myslím, do detailů na to, že je to pro tak malé děti. A taky jde zvednout tady ta kapota. Takže tento traktor s přívěsem a s koníčkem byl sice od Mikuláše, ale taky udělal plno radosti. A dostáváme se teda ke knižnímu klubu, protože těch knížek, které tady Adámek má, je opravdu hodně. Já jsem je vybírala v Irsku, potom jsem to vlastně posílala babičce a babička je Adámkovi koupila. Tak vám ukážu všechny knihy, které Adámek dostal. Jak už jsem řekla, knížky nikdy nezestárnou. Některé z nich ještě nejsou připravené pro Adámka jakoby k jeho věku. Ale já když jsem je viděla, tak jsem si říkala, že je musím mít, že je schováme a dostane je později. Takže první knížka, kterou má teď normálně a je to taky strašně oblíbená, tak jsou tady ty normálně jenom auta nákladní, vždycky je to tam popsané, což mě pomůže, protože já jako poznám tak maximálně hasičské auto, domíchávač, bagr a některé ty auta vůbec neznám. Takže úplně jednoduché velké obrázky aut nákladních. A Adámek si v tom listuje, nadšeně, taky knížka, stála pár korun, no, takže to je první. Druhá knížka, tak je tady ta od Anne Suessové, Co se děje kolem nás, a je to vlastně na principu toho, že
vidíte to, kolik jakoby malinkých obrázků je na té dvojstraně. A teď člověk si může, nebo s tím dítětem si čte a ukazuje si různé obrázky, vytváří různý příběh. Takže proto jsem to vzala, protože si pamatuju, že já sama jsem měla takovou podobnou knížku, když jsem byla malá a strašně mě to, nebo můj brácha, a strašně nás to bavilo pořád tu knížku otvírat a dívat se, hledat, a vždycky jsme v té knížce našli něco, co jsme tam předtím neviděli. Takže jsou tam různé situace, tady je zoologická zahrada, a tady se dostáváme kde? Na nějakou dovolenou, chata, zvířátka, v lese to je asi. Takže to je jedna z těch knížek od Anne Suessové, co se děje kolem nás. A od té samé paní máme i tady, co se děje po celý rok. A to teda obsahuje už, jak název říká, co se děje po celý rok. Od jara, tady to vidíte, kde vlastně vidíte všechno, jsou tady, jak se zasévá salát, jak, co tady máme dál, kvetou stromy, tady stojí Majka, tady je 14. února, Valentín, jo, prostě jsou to všechno takové, taky tady myslím, ano, šmigrus, jsou tady vajíčka, prostě obrázky, které reprezentují jaro, potom tady máme léto a máme tady podzim, no a máme tady zimu, takže zase, prostě je to pro tu dětskou představivost si myslím ideální. Přestože já dám ještě malinký, tak si myslím, že to hodně brzo bude jako populární tady ty knížky pro něho, protože má rád prostě obrázky. Další knížka, kterou jsem vybrala, tak je od Maxe Waltra, velká knížka Stavba pro malé vypravěče. Na začátku máte napsáno, vítej ve městě na stavbě, nás najdeš na každé stránce. Tak tady jsou vlastně obrázky a ty obrázky na každé té stránce se objeví v jiných situacích. A teda tady to je pro kluky jak dělané, jsou tam, vidíte to sami, bagry, auta, prostě je to stavba. Tady opravují, natírají dům. Tady máme zase, jo, dělají asi hlavní cestu. Takže to jsem kupovala speciálně proto, protože na každé straně jsou bagry a domíchávače a buldozery, vlak, helikoptéra. To prostě bude podle mě strašně populární knížka, kterou si Adámek velmi rychle oblíbí. Takže tady ta je další. No, máme tady další. Velká knížka o autech pro malé vypravěče. Zase jsou tady obrázky a ty obrázky se dají najít na každé té stránce. A zase, všechno to jsou knížky, které mají podporovat tvořivost a představivost, vytváření různých příběhů, jo, takže všechno jsou to vlastně knížky na tomto principu. Tady máme tmu, tady jsou taky obrázky vzadu. Potom máme velkou knížku o stavení pro malé vypravěče. To samé, jak ta velká knížka o autech, tak tady ta je o stavení. A máte to zase na stavbě. Jo, takže si myslím, že kluky a i holčičky tady ty knížky musí strašně bavit, protože já sama, když jsme se na to dívali s našima, tak jsme se tak nasmáli, protože tam jsou různé obrázky, které fakt jsou vtipně nakreslené. A pochopí to jinak samozřejmě děti, pochopí to jinak dospělí, takže každý si v tom najde něco, že to je další kniha. No a teď knížku, kterou jsem objednala, protože mi přijde, že je úplně fantastická, máme to pořád ještě i v té bublinkové folii to i dlouho zůstane, nebo dlouho, ještě tak minimálně rok a půl, protože tady to je speciální knížka a je to teda z nakladatelství Svojtka. Nej dopravní prostředky v pohybu. A to se k vám přiblížím a ukážu vám teda, jak to funguje. Jsou to pohyblivé obrázky vlastně na dvojstraně. Tady máte třeba bagr. A ten bagr normálně může hýbat těmi částmi. Potom je tady další, který nakládá a vykládá tady do Tatry.
Máte tady kolečko, které se vlastně takto točí a vyměňujete. Vidíte, co tady můžete vlastně vyklápět. A tady tím kolečkem vyměňujete části bagra, ty nádstavce. Takže teď je jiná. Teď je zase jiná. No myslím, jakože my jsme se na tady tu knížku dívali všichni a úplně jsme zírali. Samozřejmě to ještě není pro Adámka dělané. Tady se podívejte, jeřáb má pohyblivou tady tu součást. Tak je tady vozík vysokozdvižný, který takto jezdí doprava doleva. Tady pán jeřábista, jeřábník teda, leze do jeřábu. A každá ta strana opravdu má co nabídnout. Všechny tady ty, skoro všechny části se dají sklápět, takže vlastně nahlížíte tady popelář, nahlížíte do těch obrázků a tak se ty děti učí jako takovou hrou, jo, co obsahuje třeba tady to mycí auto, takže je tam voda. No a tak bych mohla pokračovat dál a dál. Tady je seno, tady vlastně jak to vypadá v kombajnu a je tady to kolečko, kterým když hýbete, já bych to chtěla, takže byste to viděli, kterým když hýbete, tak se vlastně točí tady ta, nevím, jak se tomu říká teď, zrní v kombajnu. Jo, tady taky odděláte. No a dál prostě autobus, kde je řidič, potom zavazadlový prostor, nebo co to tam je, ano. Dveře, auto, vlak, když se oddělá, tak vidíte strojovnu ve vlaku. Takže tak bych mohla pokračovat dál a dál. Jsou tady prasátka, ty jsou schovaná tady v kamionu. Tady jsou hasiči, zase úplně skvělé. Hasič leze zachraňovat do okýnka. Vidíte to? Takže tady máte roletky na autu. Vytáhnete, zatáhnete. Každé to auto jde otevřít. Potom je tady loď, takže otvíráte různé části lodí. Máme tady potom další loď. Tady jsou letadla, takže to bude něco pro Adámka. Tady se dá točit vrtulník. No a poslední stránka je vesmír. A to je tam taková vesmírná raketa, která se otevře. A tady to se nadzvedne. A raketa prostě jakoby vyletí. Jo, vidíte to? A ještě se dá otevřít vlastně, dají se otvírat i ty části rakety a podívat se, nahlídnout dovnitř, co tam je. Takže tady ta knížka byla jedna, jako byla nejdražší ze všech, ale myslím si, že to je knížka, kterou každý kluk a věřím, že i každá holka by chtěli mít, protože my sami jsme na to čučeli, seděli jsme nad tím, prohlíželi jsme si to, otevírali jsme okýnka a strašně nás to bavilo. Takže tady to dostane Adámek, až bude trošku větší. Každopádně myslím si, že pokud chcete udělat svým dětem radost, tak tady to bude super. Teď dvě knížky, které jsem Adámkovi kupovala v Irsku a o kterých si myslím, že už nás teda nezaujmou. Já jsem věřila, že třeba ho ještě zaujmou. Tak je tady ta na poznávání barev, tady ta Sophie. A vlastně otevřete to. Dá se otevřít i vždycky tady ta stránka a tady je ten, třeba tady je ptáček a má tady takové ty dotekové nebo senzorová místa, se tomu asi říká. Zase konvička otevřete a tady na housence jsou takové tubky a poznáváte barvy. Žlutá, tady máte, jo, ale Adámek vůbec nějako to nejeví zájem, prostě vůbec ani tu knížku si nevezme, neotevře. Takže si myslím, že tady to můj Ježíšek moc radost neudělal a tady už jsou všechny ty barvy vlastně na šále, jo. Tak to je jedna. To si myslím, že ta nám vydrží pro třeba jednou další miminko, pokud někdy bude. A tady to je druhá, která se mu docela líbí, ale taky nejde a neotvírá si ji, jo. Je to zase takové, jakože hrajete na schovku, je tam napsané, jakoby hrajeme si na schovku se zvířátkama, každé to zvířátko je jakoby takto schované a potom na konci jsou spolu a jdou spinkat, jo. Takže podle mě je to hrozně hezká knížka taky a tady už jsou všechny pohromadě a jdou spát, ale Adámek prostě je to technický typ, už ho to nezajímá, opravdu
je to velký rozdíl vidět, jak ještě před pár měsíci ho zajímaly jiné knížky a teď všechno, co se týká bagrů a letadel a technických věcí, tak to je jeho. No, takže tady to jsou v podstatě všechny věci a ještě tady mám poslední věc, kterou jsem si vytáhla nakonec, protože to bude tady hrát. Tak to je tady ten balon, který dostal. Líbit se mu líbí, bere si ho, háže si s ním, ale není to nejoblíbenější hračka. Zmačkne se to tady a hrajou tam různé melodie. Budeme si spolu hrát? Je tak prýma tě mít týmu. Kopni sem a přihraj nejlepšímu. Když hraje jen zábava. Tak a to jsou všechny dárky, které dostal Adámek. Myslím si, že toho dostal víc než dost. Každopádně my si všechno brát sebou do Irska nebudeme. Za prvé nemáme místo v kufru, za druhé nemáme ani místo v bytě. Takže to tady bude Adámek mít, babička s dědou mu to budou střežit. A vždycky, když přijedeme na dovolenou, tak se bude mít alespoň jako na co těšit. Nějaké maličkosti si pobereme, určitě vezmeme některé z těch knížek, ale ty věci jako houpacího koníka nebo auto, které vydává zvuky, opravdu sebou tahat nebudeme. Takže to má Adámek a teď co jsme dostali my? My jsme dostali vlastně takový společný dárek pro mě, pro Paula a pro Adámka a tím jsou tady ty umělecké tisky, které vytvořil akademický malíř Pavel Berger. Tady to mám, každý máme vlastně znamení zvěrokruhu. Tady to má Adámek, který je bík. Potom je tady rak, to jsem já, a potom je tady pol a pol je váhy. Všechny tady ty tisky jsou tvořené ručně, potom jsou vlastně, je to vlastně natřené, jak to tady je napsáno, tak je to závěrečně nalakované ten obraz, aby to chránilo a dodává barvám nezvyklou hloubku a kontrast. Jsou vydávány v limitovaných edicích, takže do, myslím, 200, do 200 kusů se vydávají, víc jich není, těch tisků. A jsou vlastně ručně podepsané a vždycky i v tom obrázku je jako ukryté to číslo, kolikátý obraz nebo kolikátý tisk je to vyrobený. Takže z toho jsme měli my strašnou radost, strašně se těšíme na to a že zarámujeme v Irsku a budou nám viset v ložnici, už víme přesně místo, my jsme se dokonce s Polem bavili o tom, že bychom tam chtěli na tu jednu stěnu koupit nějaké obrazy nebo třeba fotky a pořád jsme nenašli nic, co by se nám líbilo. No a shodou okolností Ježíšek tady v Česku asi to nějak jako slyšel na dálku a pořídil nám tady ty krásné tisky. Já musím říct, že s Adámkem a tím jeho znamením, Adámek je teda bík, je to takové zašifrované. On tím, jak má to své datum narození 20. dubna, tak je to fakt na rozhraní 20. a 21. Tady je napsáno vzadu, že bík vlastně začíná od 21. dubna, takže by to logicky neměl být Adámek, jo, že prostě je to 21. a Adámek se narodil 20. Ale vlastně my, když jsme se dívali, tak v roce, kdy se Adámek narodil, v tom roce 2007, toho 20. dubna spadalo na znamení býka. Jinak je 20. dubna, teď abych se do toho nezamotala, jinak 20. dubna spadá i na znamení Berana. Takže to vždycky záleží na tom roce, v kterém se narodíte. Mění se to znamení. No takže já, když jsme to dostali, tak jsem se potom úplně lekla, říkám, no ale tady je napsáno, že bík je od 21.4. a Adámek se narodil 24., takže by měl být Beran. A naši mi potom říkali, že ne, že to kontrolovali i potom v tom obchodě a prostě v roce 2007 20. dubna spadalo na znamení býka, takže máme malého býčka. My jsme se na to i kdysi dívali, když se Adámek narodil, když byl maličký, ale já už jsem si to nepamatovala, jo. Takže toto, tady to nám opravdu udělalo strašnou radost. Všechny tady ty, já teda musím říct, že mně se nejvíc líbí můj rak. Fakt se mi strašně líbí, tady ta modrá je úplně nádherná a když jsem oddělala kousek té folie a podívala jsem se na to, tak to se leskne jak fotka, jak normální fotka. Fakt je to strašně krásně natištěné. Takže to jsou dárky, to jsme dostali společný dárek s Paulem. A jinak já sama, kdyby vás zajímalo, co jsem dostala, tak jsem dostala tady ten držák, to jsem dostala od bráchy, tady ten držák na foťák, ale dá se tam dát i nástavec
a normálně se tam dává na to i telefon. No a další dárek, který jsme vlastně dostali společný, tak bylo ta naše dovolená dvoudenní na tom nádherném místě tady na Valašsku Vondrášově dvoře. Takže to bylo dárek nad všechny dary, protože jsme se to tam strašně užili a odpočinuli jsme si. Takže máme vlastně od našich dva takové super dárky. No a já potom jsem od Pola dostala ještě před Vánoci ten svůj počítač, co mám, protože jak víte, tak se mi pokazil můj a on mi koupil hnedka ten samý den v Dublinu nový počítač a říkal mi, že to budu mít jakoby dárek předběžný na Vánoce, takže to mám já. No a Paul dostal ode mě pár maličkostí jako ponožky, trenky a taky má ještě dárky dva v Irsku, které jsem sebou tady nebrala, protože by byly zbytečně těžké do kufru, zbytečně by to zabíralo místo a neviděla jsem smysl v tom to brát tady, aby jsme to potom odváželi zpátky tam. Má tam i Adámek ještě jeden dárek, taky to je takový dost těžký dárek, takže jsme to nebrali. No, takže to je všechno. Jako hlavní pro nás dárkem, nebo hlavně pro mě bylo to, že jsem mohla přijet tady domů po 11 letech na Vánoce. Vůbec mě ani o ty dárky fakt nešlo, protože já přímě vám řeknu, že ani jedny Vánoce v Irsku za těch 11 let, co tam žiju, a které jsem tam strávila, tak to nebyly Vánoce pro mě. Opravdu nebyly, i když jsme se to tam snažili vytvořit hezké, i třeba s bývalým přítelem, tak ten pocit, že je člověk mimo domov a že tam není taková ta atmosféra, nejsou tam ty české pohádky v televizi, tak to je úplně jiné a prostě je úplně něco jiného, když to trávíte doma a hrajou pohádky a v kuchyni se začíná vařit štědrovečerní večeře, než když jste tam a toho 24. v Irsku všichni ještě pracují, protože tam vlastně mají štědrý den nebo slaví Vánoce 25. prosince a už od 26. je zase všechno otevřeno. Takže musím říct, že i tady to se mi v Česku líbí, že tady ty svátky jsou tak nějak poklidnější, protože v Irsku se vlastně pracuje jakýkoliv den v roce, krom 25. prosince. To je jediný den, kdy je všechno zavřeno. Jinak 24., 26. už je zase všechno otevřeno, takže myslím si, že i to jako přispívalo k tomu, že jsem nikdy tam necítila takovou tu vánoční atmosféru, vždy většinou jsem opravdu pracovala toho 24. prosince třeba ráno, že mě dali do práce pracovat, ale pracovala jsem, takže to, že jsem mohla odletět tady do Česka, strávit tady prostě tak dlouhou dobu ty Vánoce, tak to bylo nejvíc. Takže to je všechno. Doufám, že jste si video užili, že jste třeba načerpali trošku inspirace, hlavně teda co se týká těch knížek, protože ty si myslím jsou úplně super. No a já se na vás těším zítra a zítra máme poslední vlogmas video, takže doufám, že se taky těšíte a potom už budeme zase v tom našem normálním zhonu 3 videí za týden. Takže já se s váma loučím, pokud byste chtěli začít sledovat naši česko-irskou rodinu i jinde, než tady na YouTube, tak můžete. Instagram nebo Facebook, odkazy jsou dole v popisku pod videem nebo v informacích tohoto kanálu. Já vám přeju krásný zbytek večera nebo dne a uvidíme se teda zase zítra. Tak ahoj.